Dobra, to jest w ogóle. Tak, jakoby. No, dobrej, tak dam dać, chyba. Tego to procenta to brakowało. Ten ciurak mylem tu nakladziewał uteksiem. A teren? Legma walata. Co teraz? Kamo, jak nie stiel dar, nie? To się. Tak dam wyrdzinowy full piece na dostanę do zad. Bo pytnie strzyknie. No tak, ale kamo. Jak to się jako wiecie, że te wyciuracy. Nie, ja na szybko nie jestem. Okej, no way. Dobry, I'm chillin. Ty si koko. Pojď dolů. Daj, mám ho. Edit, vole. Dobrý. Pojď. Kamu, to je taková mrtka, ten reboot. Máš tady flopa, dojím. Aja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 j
Čekám na chvíli. Potřeba byste to vyřídili, vala. Blbá si mě! Papá, kolo, jo, kolo, krása, krása. Tam je vycucá ty gulce, ale... Dobrej, máte něco volat? Dejte splasher nebo něco. No, splasher bych vzal. Splasher, dejte slurp, ty juice, vole. To je, mám na hápka asi, ne, vole. Dej si, vole, nejde. Nahoře, jako bych trošku. Můžeme tam skočit? No, tam kopci nahoře byl. Já bych tam skočil, kladím vám. Aha, ty. Ty se... 150, ne? Ne, on se lepí, u mě v boxu pomoct. Kámo, jdi do píče, vole. Jde v promenu, ať jdu pomoct, ne? Dobrý, díky, šefí. Pomla se přijímá. Po tomhle násypu, vole. Já se jdu za tebou, půjdu města. No, nikdo. Kámo, hej! Vymranej buste, pičo, hamej. Možná jdej pěk a dáme splaše. Dej mi navet dobro, kde možná jdou Maven, píčo. To bylo spontánně, co mě má. Jako ty si černý jero, vole, tak jo. Ona to stejně nevadí, vole, fakt je černý jero. Byl ti kam. Jo, to je chill, he's black. Dobrý, dejte mi, vole, ty. Kamo, dejte nějaká broka. Je tady další kladivo, kam chodíš vyklejí. Bank je tady. A to jen do píče. No ale jaká jsem nikde našel lepší pro mě Shadow, vole. Jako vole, že je 40 lidí, tak to bude tak 8-3. No tamhle brátka. Tak nezapomeň, vole, naskočí mezi všechny VLT. Počkej, sekunda jsem u taba. Mají turtlí, kámo. Pojď si zavěděj za sebou aspoň. No, tady se nedá nic. Uzor, nepaď. Mám. Tady, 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 tady. Krklej, krklej, tak. Krklej, krklej, tak. Rýklej si to. Jusa. On je v kouně. Tak. Sajtovala. O! Pičo, na mě ten kámoš! Dead? Ježiš, vole, posypová Maven, vole. Takže je tady solo někde. No. Bo já už jsem nad něma. Tak se to skrmeval, ale vypadá to tak nepíče. Tam mám někde. Teď u nás jsou.
já, posypává Maven, vole, ty kokota. Mu zase nechám hovno, ty piče. Prostě to sype, chápeš, to dostane příš shotguna. Pojďte ty splashe všechny. Ještě ne, nebo už já? Jo, už já zvík. Čekej. Dobrý, znalec je to. To je před náma. On je prostě za stromem. To je zhodnou stým, já to vám podávám. Tam bude zhodnou, ne? Pojďte vyhodit, tam je nějak najebaných, kámo. To je tím šutrem, vole, ne? Nechci víc vrchu, pičo. Nevím, rotujou ty ze zóny. Kde je vola? Tam. Dej do píče, Mark. Tam je na campfire do píče. Tam. Tam bravo. Kde je tam vola? Jsem na hoře! Já. Ty vola. Vole, proto si dojde. Dobrý, mám tady díka, po něm. Jdem. Má. Jo. Kámo, to je sračka, jak rychle. Má jedno, má jedno, má jedno. To je. Máš ho? Jo. To dostačí SMG. No ale proč se lavli, ty piči, já ho pušnu a on se zdrhne jak malá špína, vole. Kámo. Jedná do píši na dýr. Tam je. Já to říkám, pořád mrajte, že je pán nám tak kura. 35 bylo tak? 70? Počkej, kura. Jsi moc hungry, že? No, oni jdou do píče všichni. Tam je tvoje zeď! Ne, tak ne, what? U mě je ale jeden. To jsem doleva, prostě on jde doleva, kámo. Nezabij, nezabij ještě. Další tým, jo? Ten ty, co rotovali z týdla, ne? Jeho lovely teammate hezky zdrhli, ale ty brčkovi... Ty brčkovi nebylo hladitko. Tak je pošlo, tady ty. Super, demeň. Tak. Kamarad se. Maven posyp! Ježiš, Maven bug, vole, zpátky v akci. Na to vlevo no. Pojď. Pochodí ta. Dobrý bok, kam kladiva. Prkaj. U mě plave, volat. Dobrý, dat. Ne. Hej, po mně poslední dva. Ještě. No, nahoře. Na, nedrž to ty kokote. Víčum, 40 HP, alebo... A co jako? Na, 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 na! A, máte,